Tak ahoj, kamarádi a přátelé od vody. Máme tady další unboxing. Zase opět jsem si udělal radost. Měl jsem svátek, dostal jsem nějaký peníze, tak jsem si řekl, že to prostě utratím za nějaký zbytečnosti na ryby. No, tak pojďme na to, ukážu vám, co jsem koupil. Samozřejmě sezóna, jak pokračuje, tak jsem hodně trhal, byl jsem hodně úspěšný, hlavně na feeder, takže jsem si nakoupil krmítka. Dokoupil jsem sadu krmítek, a to konkrétně tyto stříbrné od delfinu, protože jsem hledal něco hranatého, hlavně s olověnou ploškou, protože prostě to olovo mi furt drží líp jak ty moderní železný. A ono, když se také podíváme, tak jsou vidět, to krmítko má dělaný takovýhle nožičky, takže to bude snad ve vodě dostatečně brzdit, že nebudu muset dávat nějaký ty, jak tam dávám, ty elektrikářské pásky. Tohleto konkrétně jsou krmítka od delfinu. Všechno je fajn, ten košík je prostě tvrdý, dá se mačkat. Koupil jsem schválně tyhle ty větší velikosti, myslím, že to jsou 6 cm. Protože já na řekách nebo to většinou zátku kukuřici nebo nějakou hrubší složku dovnitř krmítka, tak proto jsem koupil tyhle ty větší. Mám tady 40 a 60. Od každé velikosti jsem si koupil 4 kusy. Tak mi to snad nějakou chvilku vydrží. Jediné, co bych tomu krmítku snad vytknul, tady teda to není výtka, to je normální fakt, ale už je vidět, že to chytá oxidaci to olovo, takže to je trošku zamaskovaný. Ovšem, co bych vytknul tomu krmítku, tak snad není, že bych příště asi použil nějakou tmavší barvu toho košíku. Když ono to pletivo prostě se prodává stříbrný, no. Já mi to úplně jasný, ale zkusil bych to třeba, já nevím, nasprejovat na černo. Nevím, práškovou barvou nebo něco. Bylo by to asi možná lepší. No a potom jsem tam narazil na krmítka od firmy, maďarské firmy Benzár. Bohužel měli jenom tyhle ty kulatý. Ale ty krmítka jsou prostě peckový, když už se na ně podíváte. Jednak pěkně vysoká olověná ploška, opět s výběžky hranolky, krásný očko větší. Ten obratlík dobrý, budíš, ale já to na ty obratlíky nedávám. Tento je stejně chatrný jako všechny ostatní obratlíky na těch krmítkách nebo olovech. Prostě se časem ulomí, takže kvůli ztrátě krmítka to radši ty obratlíky stříhám a věším to jenom do těch oček. Ale to krmítko, co chci vyzdvihnout, je velikostně takový akorát prostě jenom na suchou směs. Ale a je vidět, že je přizpůsobený speciálně na tu suchou směs, protože se podíváme, takhle jestli to bude vidět v detailu, tak má hrozně jemnou tu síťkovinu. Což je naprosto vynikající. Jak je vidět, tak už je nastříkaný do černé barvy. Komplet celý, takže není na tom dně tak svítivý. A vzal jsem si 50 gramový krmítka, protože ty plánuju přichytání někde na jezeru. Už jenom kvůli tomu, že jsou prostě kulatý a v řece by se přetáčej. Nebo je možnost toho přetočení. I když osobně si myslím, že ta ploška to tomu se nedovolí se přetočit. Jo. To by musel ten proud být fakt hodně extrémní. Ale prostě bylo to nachytání v nějakých klidnějších vodách, v mírnějším proudu a hlavně s čistou jenom krmítkovou směsí, protože ta síťka je fakt jemná a k tomu určená. No a potom samozřejmě se blíží moje zimní kaprařka, když to vezmu kariéra nebo okruh a
Koupil jsem si na Aláči PVAčko, protože samozřejmě PVA punčocha nevíde nikde jinde levnějc než na AliExpressu. Já s ním mám prostě dobrý zkušenosti, ale scházela mi furt taková ta tuba, kam by se to PVAčko dalo, čím bych to umačkal, nebo nemohl jsem najít ten správný průměr ty trubky. No tak jsem si hold koupil od Zetfishe. Stálo to nějakých 169 korun. Je to celý komplet. Ve finále, když to rozbalíte, zjistíte, že to PVAčko je úplně ta stejná punčocha, co koupíte na AliExpressu. Ale aspoň mám teda tu trubku, takže jsem si koupil vlastně plastovou trubku s plastovým pěchovačem za 160 korun. Vynikající, ne? Jako každopádně pořád tyhle ty ceny u těch krmítek a u těho zboží, co jsem si koupil v těch Konárovicích, tak jsou prostě furt levnější než někde na krámě. Upřímně řečeno, by mě docela zajímalo, jak to ten majitel dělá. A myslím, že nejen mě, ale i spoustu okolních rybářských firm to vrtá hlavou. Už nejednou jsem se setkal, že skloňuju jeho jméno někde v rybářských potřebách, protože celkem break shifty, ale co se dá dělat, jo? Já to chápu. Prostě třeba sází pán na velký prodej a vyplácí se mu to, nebo má prostě lepší obchodní vztahy, lepší odběry, tak mu nabídnou i lepší cenu. Každopádně ten krám je, jsou teda natřískaný zbožím, jo? Člověk musí hledat. Přijde mi to spíš takový jakoby větší veteštnictví, když to tak přeženu, ale prostě ten prostor, jak je daný, jak je malý a to zboží tam hromady, tak chodíte mezi regály tímto způsobem a najdete tam úplně všechno, co potřebujete. Jo? A ještě, jak říkám, za dobrý ceny a dokonce i já, který má slevu u spoustě nebo rybářských firem, tak i mně se vyplatilo jet do těch Konárovic, kde mám slevu jenom za registraci nějakých, nevím, kolik tam je, 10% cca. A pořád mi to vyjde levnějc než nějaký jiný firmě, kde mám prostě slevu větší, a to třeba i 30-40%, což je na pováženou potom. No. Jako fakt, říkám, zajímalo by mě to taky. A hlavně tady ta sleva byla hodně vidět, nebo ta akce na produktu, co jsem si koupil. A co vám představím teď? Je to úplně jednoduchý. Koupil jsem si takovouhle podložku od NGT z firmy. Je to prostě klasická bazénková podložka s svým nutným dnem, vnímatelným. Samozřejmě se dá všechno složit. Dá se i zakrýt ta ryba pomocí tady těch na suchý zip, prostě těch zákrytů z jedné z druhé strany. A mám tam i klekátko, jo, ze strany, abych si nezašpinil. No, a třeba tenhle produktů, tak u firmy, pro kterou jakoby bych měl testovat, nebo prostě kde mám akci, slevu, tak mě takováhle podložka vyšla dráž než tahle. A bohužel i bez tohohle vrchního krytu třeba. Já vím, není to takový rozdíl, ale je to fakt. A v dnešní době prostě jdu po ty ceně, já to přiznám. Pro tu firmu prostě jenom mi byla nabídnutá sleva, žádný testování to není. Protože testování já si představuji úplně jinak tu spolupráci a úplně bych si to představoval nastavený trošku jinak. Ale o tom si můžeme povědět jindy. Každopádně ta podložka má takovýhle obal přepravní, do kterého se složí a vyšlo mě nějakých 12. Takže paráda, myslím, ne? Já jsem si teda koupil hlavně kvůli tomu, doteďka jsem měl jenom takovou tu obyčejnou, co se balila do ruličky. Byl to vlastně jenom, hejte, možná někde mám.
Tady je takovouhle podložku, která se rozbalila, byla zhruba metr dlouhá. Ovšem po těch letech, co jí mám, vydržela mi nějakých 12 let, takže úplně v pohodě, jo. Za ty prachy, co jsem jí tenkrát koupil. Je to od firmy Mack 2, tenkrát to prodával. Karel Niklu. Stála mě tenkrát asi 600 a vydržela úplně nesmysl. Ještě sloužit bude, prostě si ji nechám hozenou v lodi a tam se vždycky hodí. Jo, takže jsem si po letech koupil takovouhle bazénovou a to hlavně z toho důvodu, že já kaprařím z těch nepřístupných břehů, kde kolikrát se s rybou přes záda nebo to jsem se hrabal po čtyřech nahoru po břehu. A co si budem povídat, když jsem tu rybu měl složenou v podběráku, tak občas narazila na břeh nebo se mi to smeklo a sjel jsem i s rybou třeba a nebylo to prostě takový šetrný. A proto mě zaujala tahle podložka, kde si prostě tu rybu s tím v tom podběráku dám do ty podložky. Zakryju si ji a pak už jenom prostě si ji také chytnu a třeba přes záda nebo to vynesu nahoru na břeh. Tím pádem ta ryba bude bezpečí a mně se i líp bude třeba šplhat nebo něco takového. Proto se mi ta podložka líbila a proto jsem si ji koupil. No a další věc, co prostě v Kunárovicích je perfektní nakupovat a kterou vám doporučuji, tak je návnady nástrahy. Když opomenu hromadu pelet, hromadu boilízů, který si prostě nechávají vyrábět a jsou fakt za směšné ceny, tak jsou to hlavně krmítkové směsi. Už v jednom unboxingu jsme si ukazovali, najdete ho někde nahoře nad tímhle unboxingem, ukazovali krmítkové směsi Benzar, který mám tam v té žlutý bedně. Zbyly mi asi ještě tři a fungují tam bezvadně. Tak jsou tam i různý druhy mouček a strouhanek a přísad jak pro výrobu vlastních směsí krmínejch, tak i pro výrobu boilízu třeba. A samozřejmě toho jsem taky využil. První, co mě padlo do oka a co mi právě zbyly i ty směsi, tak jsou od toho benzáru, tak jsou sírový. No a na vylepšení ty směsi, na takový tuning, se mi tam hrozně líbila tahle ta parmazánová moučka. Jinak taky od firmy Benzár. Nádherně to voní parmazánem. Je to fakt přes ten pětlik úplně cítit. Je to takováhle krásná červená moučka. Budu s tím tunit ty směsi hotový, takže uvidím, co z toho bude. A třeba mi to doufám přinese nějakou pěknou parmu už konečně, o kterou se snažím už kolik let neúspěšně. Tak i z toho důvodu jsem si ji koupil. No a potom mám v zimě v plánu si vyrobit nějaké své krmítkovky, tak si pomalu dávám dohromady suroviny. Takže v Kodárovice jsem je užil na nákup mouček. Takže tam měli takovouhle kilový balení krevní moučky od krmiva Hulín. A kilo ty krevní moučky mě vyšlo na 99 korun. Což je úplně nádherná cena, třeba oproti konkurenci, kde na 75 korun jde jenom půl kilový balení. Takže za mě suprový úplně. No a co mě tam dál zaujalo, tak bylo asi to využít hlavně na výrobu takových těch sladších směsí na cejny a kapry. Tak bylo sušený plnotučný mlíko, který je tak se prodává na váhu. Takže já jsem si koupil kilo. Vyšlo mě to nějakých 59 korun zhruba. A mám v plánu to vyzkoušet do těch krmítkovek. Myslím, že na cejny by to mohlo být parádní. No a další věc, kterou jsem pořídil, tak je rybí moučka. Taky kilo, to vyšlo na 69 korun. A je to moučka z našich sladkovodních ryb.
Já pekelně smrdí, ale do krmítkovek to myslím bohatě postačí. No a to je celý můj nákup. Jako říkám, já s těma konárovicema začínám být spokojený čím dál tím víc. Ať už je to rybařina, tak tam jezdím i pro nějaké produkty pro papoušky a myslím, pokud jste pejskaři nebo máte i jiný domácí zvířata, tak že tam přijdete si na svý. Každopádně se podívejte na jejich stránky, to je ať už ze zvědavosti nebo kvůli nákupu. Odkaz bude zase opět dole v popisku. A to je asi pro mě pro dnešek všechno. No a zase tak se mějte a nakupujte s rozumem. A zase někdy jindy u dalšího videa. Ahoj.